Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Film o krásném vztahu starého vesničana a malého chlapce. Napínavý příběh z vojenského prostředí. Nebo komedii o jednom špatně utajeném rozvodu. Začátok sezóny, dnes večer všechno skončí, a nebo když rozvod, tak rozvod. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.